Technické služby města Litoměřice se připravují na zimu. Vzhledem k tomu, že odhady klimatologů i díky jevu zvaném El Niño stále označují rok 2023 za s velkou pravděpodobností vůbec nejteplejší v historii měření, nedá se očekávat, že by nadcházející zima měla minimálně do konce letošního roku nadělat větší problémy silničářům. O vníženě ležících Litoměřicích to platí dvojnásob. Samozřejmě tím, že tady zima v Polabí není taková, jako je na horách, tak máme připravené samozřejmě část techniky, protože nepředpokládáme i podle výhledu počasí, že by mělo v nejbližších dobách začít sněžit nebo náledí, ale máme přezutý první iseky, které používáme na chodníky, máme převlečený v podstatě auta na jedno velké auto na silnice, což samozřejmě teď začátkem listopadu stačí. I díky mírnějším zimám v posledním období se technickým službám daří recyklovat i šetřit. S posypovým materiály to tak, že máme i z loňska zásobu, protože loňská zima vlastně nebyla úplně krutá, kromě nějakých 3-4 dnů před Vánoci, kdy přišlo náledí, to bylo teda frmol potom ve městě, ale jinak máme 130 tun soli, 130 tun písku a 100 tun drti. Ty drti máme teď méně o to, protože se nám podařilo pomocí třídiče smetku roztřídit 320 tun loňského posypu a podařilo se nám 170 tun zachránit posypového materiálu vlastně toho inertní drti. Takže tu jsme zakomponovali do letošních zásob na posyp zimy.